Naše další téma je ADHD a křesťanští rodiče. The particular diagnosis of ADD and ADHD Ta diagnóza ADHD, to je hyperaktivita s poruchou pozornosti, strana 51. began in the 1980s and 1990s. Takže s touto diagnózou oni přišli v 80. a 90. letech. However, way before that, there were problems with children. Ale už dávno předtím byly problémy s dětmi. We can go back to Genesis 4, there's a problem with Cain. V Genesis 4 vidíme problém s Kainem. But I wasn't thinking of going back that far. Ale nechtěl jsem zacházet až tak daleko. In the 1930s, there was a gentleman named Charles Bradley. Ve 30. letech byl jeden muž, který se jmenoval Charlie Bradley. Who began to experiment with some drugs to help children who had the appearance of hyperactivity. On začal experimentovat s léky na dětech, které se projevovaly hyperaktivně. What he administered to them was a drug called benzodrine. A on jim dával lék benzodrin. Now, benzodrine is a stimulant, and he gave a stimulant to a child who's already hyperactive. Tato látka je stimulující, takže on dítěti, které je hyperaktivní, dával další látku stimulující. And it had the exact opposite effect on them because it calmed them down. A ono to na ně mělo úplně přesný opačný efekt, ono je to sklidnilo. That was back in the 1930s. They still don't know to this day why it does that. To se stalo ve 30. letech a oni do dneška neví, proč to tak působí. They just know that it does. Oni prostě jenom ví, že to má tenhle efekt. Some parents look at the drugs that they have today for children with ADD and ADHD. Někteří rodiče se dívají na ty léky, které můžou podávat těm dětem s poruchou pozornosti. They look at them as cognitive steroids because they think the child is able to learn more because they take those drugs. Oni se na ty léky dívají, oni je vnímají jako kognitivní steroidy, které pomůžou dětem se lépe soustředit. There have been no tests to prove that whatsoever. Žádné testy nic takového nepotvrdili. But I can tell you during my college days, můžu vám říct, že když já jsem studoval vysokou školu, there were some students who used to take what was then called speed or benzodrine. Někteří studenti užívali ten benzodrin. The night before a test so they could stay up and study all night. Oni si to vždycky vzali před zkouškou, tak aby vydrželi být vzhůru celou noc. And because they were able to stay up all night, they were able to study and get a better grade. A protože byli vzhůru celou noc, tak mohli studovat a pak mohli dostat lepší známku. I don't think that's the way you want to do it. A nemyslím si, že takhle byste to chtěli dělat. Years ago, I was just saying that I don't like to pass any bookstore. I always buy a book, but today I can't. Teďka jsem zrovna říkal, že já nerad procházím kolem knihkupectví, aniž bych si koupil nějakou knihu, ale dneska jsem si žádnou koupit nemohl. But I was on vacation with my wife and I was going past a secular bookstore and I stopped in to see if there's anything I could possibly buy. A tak jsme byli s manželkou na dovolené, šli jsme kolem knihkupectví sekulárního a jsem se tam zastavil, abych se podíval, jestli si můžu něco koupit. And I saw the title of a book and it caught my attention. It was called The Myth of the ADD Child. A jedna knížka mě upoutala moji pozornost, jmenovala se Mýtus dítěte s ADHD. It was written by a gentleman named Thomas Armstrong, who is a PhD doctor. Bylo to na tu knihu napsal doktor Thomas Armstrong. He's not a Christian in any sense of the word. Není křesťan. And his bottom line conclusion is that ADD has been invented. A on došel k závěru, že to ADHD bylo uměle vytvořeno. He said it was invented in the cognitive psychological laboratories of our nation's universities. Že bylo objeveno nebo vymyšleno, bylo vymyšleno v laboratořích, psychologických laboratořích. He says that it was given life by the American Psychiatric Association. A přivedli jej k životu Americká psychiatrická asociace. And then teachers got together with that august body and they began to produce these chemicals to try to help these children. A pak se teda dali dohromady nějací učitelé a začali vymýšlet nějaké
látky, které by mohly dávat těmto dětem. His conclusion is this, that educators want to be able to have rooms, school rooms that the children are listening. On došel k závěru, že vychovatelé nebo ti, kteří vzdělávají děti, chtějí mít v těch svých třídách děti, které jsou schopné dávat pozor. And if you have a couple of students, one or two boys who are causing trouble in the class, A pokud máte ve třídě jednoho nebo dva chlapce, kteří tam vyrušují, you have to find a way to get them to calm down so you can teach the rest of the class. a musíte najít nějaký způsob, jak je sklidnit, abyste mohli učit zbytek té třídy nebo celou tu třídu. And so they went to the pharmaceutical companies and they came up with these drugs. A tak oni teda, tito učitelé šli za těmi farmaceutickými společnostmi a takhle dali dohromady nějaké ty léky. Today, the drug Ritalin sells about $1.5 billion in the United States every year. Každý rok v Americe jsou tyto látky prodávané v hodnotě 1,5 miliardy dolarů. That's a lot of money for one particular drug. To je hodně peněz. However, when you talk about the ADD child or the ADHD, Takže když mluvíte o dětech s ADHD, you find out that their ADD only happens at certain times. Tak dojdete k tomu, že oni mají tu poruchu pozornosti jenom v určitých chvílích. It happens when they've been told to do their homework. Oni dochází k tomu, když si mají dělat domácí úkol. It happens when they're told to be quiet in school. Nebo když jim řečeno, že mají být ve škole potichu. However, their ADD disappears when they're in front of their computer games. Ale jejich porucha pozornosti mizí ve chvíli, kdy hrají počítačové hry. When they're watching cartoons or when they're doing whatever they like to do, ADD disappears for some reason. Nebo když se dívají na televizi nebo dělají něco jiného, co se jim líbí, co je baví, tak najednou žádnou poruchu pozornosti nemají. If I may say it this way, the ADD child or this particular diagnosis of the ADD child. Já bych řekl, že diagnóza dítěte, diagnóza ADHD is a diagnosis based upon behavior, not upon science. Tato diagnóza je založená na chování, ne na vědě. Every pediatric book I've ever read Každá pediatrická kniha, kterou jsem kdy četl, would say with all of the investigations that they've made, they still don't understand ADD or ADHD. Že po všech těch průzkumech a výzkumech, které dělali, tak pořád ještě nerozumí tomu ADHD. One particular doctor says that the definition is so broad and vague that half the nation could be diagnosed with ADHD. Jeden z těch lékařů řekl, že ta definice ADHD je natolik široká, že polovina národa by mohla být s ní diagnostikována. Another doctor says that after 35 years of investigation, they still don't think that they understand or can even validate ADD or ADHD. Jeden doktor řekl, že po 35 letech výzkumu stejně nemůžou plně porozumět ADHD nebo být si jistí tím, že někdo má ADHD. Why don't we look at our notes? I've given you a lot to think about so far. Takže podívejme se na naše poznámky. As you're taking out your notes, look at Mark chapter 7. Podívejte se do Marka 7. kapitoly. Verses 21 and 22. 21 a 22. And Jesus says there, it says, "For from within, out of the heart of men, proceed the evil thoughts, fornications, thefts, murders, adulteries, deeds of coveting and wickedness, as well as deceit, sensuality, envy, slander, pride, and foolishness. All these things, all these evil things, proceed from within and defile the man." Neboť zevnitř, ze srdce lidí vycházejí zlé myšlenky, smilstva, krádeže, vraždy, cizoložství, hrabivost, špatnosti, lest, bezúzdnost, závist, urážky, pýcha, pošetilost. Všechny tyto špatnosti vycházejí zevnitř a znečišťují člověka. May I tell you, I don't believe in ADD, if you've gotten the drift. Já bych vám rád řekl, že já nevěřím v ADHD. I believe that there are young boys that are creative and young girls that are creative.
Já věřím tomu, že existují malé děti, které jsou tvořivé. I believe that there are young boys and girls that are out of control. A také věřím tomu, že existují malé děti, které nemají, které jsou úplně bezúzné, bez jakýchkoliv hranic. But I don't believe it has anything to do with some unknown chemical within their body that makes them do that. Ale nevěřím tomu, že by to mělo něco společného s nějakou chemickou látkou, která by působila, že se tak chovají. Frankly, I believe that the heart of the child is desperately wicked. Já věřím, že srdce dítěte je špatné. The Bible tells us that we need to train that heart. Bible nám říká, že musíme učit jejich srdce. And so rather than just accept what the science says about ADD, Takže místo, abychom jenom přijali to, co říká věda o ADHD, or what science says about evolution, nebo co věda říká o evoluci, I want to go to God's word and find out what it has to say about children. tak já se chci podívat do Božího slova a zjistit, co Boží slovo říká o těch věcech. Now, if you were to have ADD or ADHD, Řekněme, že kdybyste měli ADHD, this is how they would discover it in you. Oni by na to přišli tímto způsobem, že máte ADHD. There are 9 symptoms that I'm going to go and mention here. This is from the DSM-4. Popíšu vám 9 symptomů. And from these 9 symptoms, if you have 6 of them, you have ADD. A pokud se ve vašem životě projevuje 6 symptomů z těch 9, tak by vás diagnostikovali, že máte ADHD. Usually when I do this for the classes in the US, I always have them try to test themselves and see if they have it. Já v Americe, když toto vyučuji, tak většinou žádám ty své studenty, aby si sami na sobě udělali ten test a zjistili, jestli mají ADHD. And most of my students have it. A většina z mých studentů mají ADHD. The reason that I say that is, let's look at the first symptom. Podívejme se na ten první symptom. Look at what it looks like. It says often fails. Tam je napsané, ten první symptom, How often is often? Často nevěnuje pozornost detailům. Jak často je často? Is often more than once? Je často více než jednou? Is often 10% of the time? Je často 10%? Is it 50% of the time? Nebo je to 50%? So right away we start off with something that's very subjective. Takže hned na začátku začínáme s něčím, co je velmi subjektivní. It's like this mom who told me she had an ADD son. I asked her, how did the doctor come to that diagnosis? Bylo to jako, když jedna maminka mi říkala, že její syn má ADHD, a jsem se jí zeptal, jak lékaři přišli k tomuto závěru. The mom said to, I should say, the doctor said to the son, why don't you walk down the hallway? A ti doktoři řekli tomu synovi, běž And come back, obviously. Běž ven na chodbu a vrať se zpátky. When he came back, the doctor said to the mom, your son has ADD. A poté, co on se vrátil zpátky, tak ten doktor řekl, váš syn má ADHD. I said, how did the doctor see that? He must be very intelligent. A já jsem se zeptal, jak to ten doktor mohl vědět? To byl asi hodně inteligentní. She said, he said that my son had ADD because my son touched the walls and he stopped and picked things up off the floor and he was investigating inside the doors that were on the way down the wall. On řekl, že to poznal podle toho, že když ten můj syn odcházel, tak se různě ťapal na stěny, zvedal věci ze země, různě se díval na všechno kolem, studoval všechno. I said, that doesn't sound like science in any sense of the word. A já jsem na to řekl, to se mně teda nezdá, že by to byla věda. I believe we need to be careful when even we hear what the doctor says those kinds of things. Že by to bylo nějaký vědecký závěr, takže my musíme si dávat pozor, když doktoři něco takového řeknou. So the first symptom is a child often fails to give close attention to details or makes careless mistakes in school, in schoolwork, work or other activities. Takže ten první symptom je, že často nevěnuje pozornost detailům nebo dělá chyby z nepozornosti ve škole, v práci nebo při jiných aktivitách. Has any child ever not done that? Existuje nějaké dítě, které by někdy něco takového neudělalo? I only know of one, and that was Jesus.
Já vím, že takové dítě bylo jenom jedno a to byl Ježíš. The rest of us have done those kinds of things. My všichni ostatní jsme určitě někdy něco takového udělali. Maybe the child's in a hurry. Možná to dítě pospíchá. Maybe he's afraid of what his friends are thinking of him. Možná má strach z toho, co si o něm myslí jeho kamarádi. But we need to help this child. A my musíme pomoct tomuto dítěti. And Proverbs 1 is a good place to go when we want to talk to a child about their behavior. A když chceme mluvit s dítětem o jeho chování, tak je dobré si s nimi projít přísloví 1. Here's Solomon in probably the middle of his life giving instruction to his son. Tady máme Šalamouna, který je asi někde ve středních letech a dává rady svému synovi. And he says in Proverbs 1, 3, and 4, he says, to receive instruction in wise behavior, righteousness, justice, and equity, to give prudence to the naive, to the youth knowledge and discretion. A verše 3 a 4. K přijetí rozumné kázně, spravedlnosti, práva a přímosti, aby dala prostoduchým chytrost a mládenci poznání a rozvahu. Children don't know anything and they need to receive wise instruction. Děti neví nic a je potřeba, abychom jim dávali moudré příkazy. They need to learn how to become skilled in the things of life. Oni se musí naučit, jak správně žít. Nebo They're not born knowing how to tie their shoes. Oni se nenarodí s tím, že by věděli, jak si mají zavázat kaničku. They're not born knowing how to buckle their belt. Oni se nenarodí s tím, že by věděli, jak si mají zapásat pás v autě. And they're certainly not born knowing how to take care of their schoolwork. A oni se rozhodně nerodí s tím, že by věděli, jakým způsobem mají dělat domácí úkoly. And frankly, if you put work in front of children, they are probably going to be resistant to it. A většinou, když řeknete dítěti, že má něco udělat, tak většinou se tomu bude bránit. So it's a matter of teaching them and then teaching them more and teaching them more. Takže jde o to je stále učit znovu a znovu. Here's the kind of counsel that I would give this kind of parent. Takže tady vidíte, co bych takovému rodiči poradil. I would have the person ask the child what is their goal when they make childish mistakes. Tak já bych poradil tomu rodiči, aby se zeptalo toho dítěte, když udělalo chybu z nepozornosti, jaký byl jeho cíl. So you forgot your homework. Why is it that you forgot your homework? Takže ty si zapomněl udělat domácí úkol. Proč si ho zapomněl udělat? Is it because you forgot to put it in your school bag? Je to kvůli tomu, že jsi to zapomněl dát do aktovky? Is it because you forgot to give it to your teacher? Nebo si ho zapomněl odevzdat svému učiteli? What was distracting you that made that happen? Co tě nějakým způsobem rozptylovalo, že si to udělal? And then I bring them to scripture, 1 Corinthians 10:31. A potom je vedu do Božího slova, 1. Korinským. And it says there, whatever you do, whether you eat or drink, is to give glory to God. A tam se píše, cokoliv děláš, dělejte, jako kdybyste to dělali Pánu. Everything that the A child nech z toho vzejde sláva Bohu. they're supposed to be giving glory to God. Oni mají vzdávat Bohu chválu. Our children need to be instructed in that. A my v tom musíme učit naše děti. Even as unbelievers, because they need to have that instruction so they understand it when they do become believers. A musíme je tomu učit, i když jsou ještě nevěřící, protože aby to v sobě měli, aby to znali, když potom, když uvěří. I can tell you from my own personal experience. Já vám můžu říct ze své vlastní zkušenosti. As a young boy, I did not like doing homework. Když jsem byl kluk, tak mě taky nebavilo dělat domácí úkoly. I wanted to be outside playing baseball with my friends. Chtěl jsem být venku a hrát baseball s kamarády. Schoolwork was for the nerds. Domácí úkoly dělali jenom šprti. I didn't want schoolwork to get in the way of my having fun. Já jsem nechtěl, aby mi domácí úkoly bránily v tom, abych se mohl bavit. Parents need to understand that's the way a child is built. A rodiče musí rozumět tomu, že tak je nastaveno každé dítě. And bring the child back to what they should be doing, teaching them. A musí je přivést zpátky k tomu, aby je vyučovali v tom, co má dělat. Another counsel is to evaluate the checklist of the most made errors, what they do the most of the time. A další radou by bylo, aby proveď zhodnocení vytvořením seznamu nejčastějších chyb. Look at the various things that they continue to avoid.
Podívejte se na ty věci, které oni většinou nedělají. And then show them how to do those tasks, because they may not even know how to do them. A nebo je dělají špatně. A pak jim ukažte, jakým způsobem to dělat správně, protože oni možná ani neví, jak to mají dělat. Parenting is a full-time job. Does anybody disagree with that? Rodičovství to je práce na plný úvazek. Je tady někdo, kdo s tím nesouhlasí? And that's why a parent needs to be there and continue to help their child progress in their understanding of what they should be doing. A tak proto je důležité, aby rodič tam byl pro to dítě a pomáhal mu v tom porozumění, co má dělat. And as a child gets older, a parent needs to even increase accountability on their child. A tak, jak to dítě roste, tak rodič musí vést to dítě ještě k větší zodpovědnosti. And giving them even more tasks so that they can fulfill them and more responsibility. A dávat jim mu více úkolů a více zodpovědností. Okay, that was symptom number 1. Maybe you had it, maybe you didn't. Check it off in your mind. I'm not going to ask you. Takže přemýšlejte, jestli se na vás, jestli máte ten první symptom. Symptom number 2 often has difficulty sustaining attention in tasks or play activities. Tak a druhý symptom má často problém udržet pozornost při úkolech nebo hrách. That to me sounds like, again, the behavior of a normal child. A mně se to zdá, že to je zase normální chování dítěte. When my children were young, sometimes I could see they weren't listening to me, and I would take them by the face, and I would hold their face looking at me. Často se mi stalo, že jsem mluvil na moje děti a viděl jsem, že oni mě neposlouchají, a tak jsem jim vzal hlavu do rukou a nutil jsem je, aby se dívali na mě, když na ně mluvím. Sometimes I would ask my children, now, what did I just tell you? A někdy jsem se zeptal svého dítěte, co jsem právě říkal? Because, they could even be looking at me, but they're really looking through me. Protože oni se můžou na mě třeba zdívat, ale ve skutečnosti se dívají skrze mě. And they didn't hear a word I said. A oni neslyšeli nebo nevnímali ani slovo z toho, co jsem řekl. I want to be honest with you here. Sometimes my wife says that about me. Popravdě vám musím říct, že to často říká moje manželka o mně. The first thing is there needs to be a stewardship of the mind that God gave you. We all have a stewardship. A takže tou první radou by bylo, že je povedeme ke správcovství mysli, kterou ti Bůh dal. We're told to use the time and the gifts that we have for God's glory. Bůh chce, abychom byli dobrými správci těch darů, které nám svěřil. Everyone is only going to be given a certain amount of money, and so you need to have a stewardship of that. Každému bude dán jenom určitý počet peněz a tak musí být dobrý správce těch peněz. A budeme mít jenom určitý čas na hraní a určitý čas na studium. And so it's very important that the child would understand that we need to use those things at the proper time. A tak se dítě musí naučit, že musí správně využívat času. Now for some children there may be problems going on internally. A možná, že některé děti prožívají vnitřně nějaké problémy. Sometimes we don't know if they're having issues of not being sure of their parents' love for them. Někdy možná si ani nejsme vědomi toho, že ty děti mají problém kvůli tomu, že si nemají jistotu, že jeho rodiče milují. Sometimes we don't know if they're not sure of their parents' love for each other. Někdy možná si nejsou jistí tím, jestli se rodiče vzájemně milují. One night when my daughter is around 6 years old, jednoho večera, když moje dcera měla asi 6 let, we had another couple come over and we were going to go out to dinner with them. Tak za námi přišel nějaký další pár a my jsme chtěli jít spolu na večeři. And we had the babysitter coming over and going to take care of her. A tak jsme měli hlídačku, která měla hlídat dceru. My daughter did something that she's never done before. She went ballistic. A moje dcera udělala něco, co nikdy předtím neudělala. Chovala se úplně wild. Úplně šíleně, byla divoká. And I took her into the other room trying to understand what was going on in her heart. A tak jsem ji vzal do jiného pokoje a snažil jsem se zjistit, co se děje v jejím srdci. And when I was able to filter through it, she said to me, "You're leaving me." A když jsem s ní teda strávil nějaký čas, tak ona mi řekla,
vy mě opouštíte. She thought mom and dad were leaving her forever Ona and si- she was scared. Ona si myslela, že rodiče ji opouští navždy a ona se bála. And once I was explaining to her, no, we're just going out to dinner and we're coming back, she was okay. A když jsem mi vysvětlil, že ne, že jdeme jenom na večeři a že se zase vrátíme, tak byla v I pohodě. have no idea what gave her that idea. Vůbec nemám tušení, jak k tomu přišla, But once I worked through it, she was okay with staying with the babysitter. ale když jsem to s ní probral, tak pak jí nevadilo zůstat s tou B, we need to hlídačkou. stretch their attention for longer periods of time. Their mind needs to be challenged to think longer. Za B, snaž se prodloužit jejich dobu pozornosti. Je nutné cvičit tu jejich mysl, aby se déle soustředila. Sometimes I'd send my daughter to her room to go clean it. Někdy jsem řekl svoji dceři, aby šla si uklidit do svého pokoje. You know, she'd walk in there, pick up one thing and come back. Ona šla do pokoje, zvedla jednu věc a vrátila se zpátky. I said, no, I want you to be cleaning your room for 5 minutes. A já si mi řekl, ne, já chci, aby si 5 minut uklízela svůj pokoj. Well, this is when she's little. Daddy, how do I know 5 minutes? A to ona byla malá, ona se ptala, a jak poznám 5 minut? So we got a timer, put it on 5 minutes, and just have her in there for 5 minutes. A tak jsme jí tam dali takový časovač, natáhli jsme to na 5 minut a Then ona we věděla. wanted her to clean the room for 15 minutes. We put it A on for 15. pak jsme to prodloužili a chtěli jsme, aby si uklízela 15 minut. We're trying to teach our child that diligence equals success. My se snažíme naučit naše děti, že když budou v něčem vytrvalí, tak to povede k úspěchu. Remember I said raising children isn't easy? Vzpomeňte si, že jsem říkal, že vychovávat děti není jednoduché. It's a lot of hard work. Vyžaduje to spoustu tvrdé práce. C, the third symptom that a child may have, their behavior is often does not seem to listen when spoken to directly. Tak a ten další symptom je, často se zdá, že dítě neposlouchá, když na něj někdo mluví. Do you know there's another syndrome that children happen to have? Děti mají ještě jeden syndrom It's called ODD. a říká se mu ODD. This is one that they say is oppositional defiant disorder. A je to nemoc, která se, nevím, jak se ji říká v češtině, takže can you describe it? Oppositional defiant disorder. They say no to their parents when they don't want to do something. Je to v podstatě, so it doesn't really exist. You just made it up. No, I didn't. No, I didn't. I could get you the DSM-4. It's in there. Takže ono to opravdu existuje, tento syndrom, a projevuje se tím, že dítě říká rodičům na všechno ne. She's a mom and she knows that children say no. Já jsem maminka a vím, že děti běžně říkají ne. You see, ladies and gentlemen, this is what the medical community is doing, and they give children drugs who say no to their parents. A to dělá ta lékařská komunita. Oni dávají léky dětem, které říkají ne svým rodičům. The counsel is this: failure to listen is selfishness and refusal to give honor to whom honor is due. A ta rada zní takto. Neschopnost naslouchat je sobectví, je znakem sobectví a neúcty ke druhému. Children need to learn that they need to obey their parents. Děti se musí naučit, že musí poslouchat své rodiče. Children need to make sure that they are understanding their parents, and if they don't understand, they should be asking, Mom, I don't know what you mean. Musíme naučit děti, že oni musí rozumět rodičům, co po nich chtějí, a když jim nerozumí, tak se musí zeptat, co po mně chceš. And we need to teach them to make sure that they listen to us. A musíme je naučit poslouchat nás. For those of you who are parents and those of you who do help parents, Pro vás, kteří jste rodiči nebo kteří pomáháte rodičům, make sure you have the child in the room with you when you give them instruction. Ujistěte se, že to dítě je s vámi v pokoji, když mu něco říkáte, když mu udílíte rady. Because when you call a child from one room to another when they can't hear you or see you, protože když něco říkáte dítěti a jste v jiné místnosti, než je ono a ono vás nevidí, I will give you a definite. This is not in scripture, but this is a truth. Tak vám řeknu něco, co sice není v písmu, ale je to pravda. They will say they didn't hear you. Oni vždycky řeknou, že vás neslyšeli. So just remember that. Takže si pamatujte, že musíte být s nimi v jedné místnosti. Make sure they can see you, make sure that they understand you. Ujistěte se, že vás vidí a že vám rozumí. Make sure that they even
respond to you and say, yes, mom, or yes, dad. Chtějte po nich, aby na to nějak reagovali a řekli ano, mami, nebo ano, tati. Those are just some good suggestions to help people that you're counseling with children like this. To jsou věci, které můžete poradit lidem, kterým... I know none of you have children like this, but it's the other people. Já vím, že nikdo z vás nemá takovéto děti, takže až budete radit těm rodičům, které mají takové děti. Symptom number 4. Symptom číslo 4. This is their behavior. They often does not follow through on instruction and fails to finish schoolwork, chores, or duties in the workplace, not due to oppositional behavior or failure to understand instructions. Takže to chování vypadá takto. Často nesplní pokyny a nedokončí domácí úkoly, domácí práce nebo povinnosti v práci, ne protože by odmítal poslechnout, nebo protože by nerozuměl instrukcím. Children must understand a biblical principle that we find in Galatians chapter 6. Je důležité, aby děti rozuměly biblickému principu, který nacházíme v Galatským 6. kapitole. It's the basic principle in Galatians 6 that we will reap what we sow. A je to ten princip, že sklidíme to, co zasejeme. If we put hard work in, pokud do něčeho vložíme kus tvrdé práce, if we put good effort in, pokud se opravdu o něco snažíme, usilujeme, if we're diligent, it's going to equal something. Pokud budeme v něčem věrní, tak to bude mít nějaké důsledky. And children need to understand that. A děti tomu musí porozumět. They need to understand that sowing and reaping process there. It says in verse 7, do not be deceived. God is not mocked. Whatever a man sows, this is what he also reaps. A 7. verš. Nemylte se, Bohu se nikdo nebude vysmívat. Co člověk zaseje, to také sklidí. So children who put the time and the effort in will get a reward. Takže děti, které se o něco snaží a dají do toho úsilí, tak jim to něco přinese dobrého. However, we need to be careful about giving our children a chore or something to do that they don't have the capability of doing. Musíme si dávat pozor na to, abychom nechtěli po dětech, aby dělali něco, co ještě nezvládnou. Well, one particular time my daughter had a friend of hers over. Jednou se stalo, že moje dcera měla u nás doma kamarádku a hráli si spolu. And the two girls were in her room and everything was taken out, every toy. Oni si hráli v pokojíčku a samozřejmě všechny hračky byly vytažené. Not only every toy was taken out, but her mattress and box spring was taken off the bed. A nejenom všechny hračky byly vytažené, ale dokonce matrace z postele byla sundaná. They turned the bed into a buckboard and they were out in the Wild West of the US. Oni si z té madrace udělali prostě hráli si na té madraci. Udělali si to nějaký domeček. I know that would be difficult, but you did a great job. I paraphrased it. Then the little girl goes home and I tell my daughter, go clean your room. A pak ta malá holčička odešla a já jsem řekl mojí dceři, běž si uklidit svůj pokojíček. My daughter melted right there. She had a meltdown. A moje dcera se z toho úplně zhroutila. She knew she couldn't pick up the mattress. She knew she couldn't pick up the box spring. Ona věděla, že prostě nedokáže zvednout tu madraci. She saw a mound of toys and things all over the place. A ona prostě viděla horu hraček a všechno zpřeházené. All she saw was this impossibility. A ona to viděla, jako že to nedokáže. So I came alongside her and helped her and get the big things out of the way, which then allowed her to finish the task. A tak jsem šel s ní, pomohl jsem jí s těma velkýma věcma a to jí pomohlo udělat si tu její část. But sometimes parents give children a wrong chore because they cannot accomplish it. A někdy rodiče dají dětem za úkol něco, co ještě nezvládnou. My wife was teaching Sunday school at some point at our church. Children or Children, adults? yeah. Moje manželka učila nedělní školu děti. And this little 10-year-old girl came up to her crying. A jednoho dne za ní přišla 10letá holčička a plakala. And she said, my daddy makes me play the piano for 3 hours a day. A ona říkala, můj tatínek mě nutí hrát na klavír 3 hodiny denně. He wants me to practice and practice and practice. On chce, abych cvičila. And she just said, I can't do it that long.
A ona říkala, já to tak dlouho prostě nevydržím. But the dad had set a standard for his daughter to do something that she couldn't keep up with. Ten otec po ní chtěl, aby dělala něco, co neměla kapacitu zvládnout. So my wife and I took the opportunity to come alongside them. A tak jsme toho využili jako příležitost jí v tom pomoci. And to try to tell them not to give her that difficult task. A řekli jsme rodičům, aby ji tak moc nezatěžovali. So we cut it down to 2 hours and 45 minutes. No. Here's symptom number 5. Symptom číslo 5. Often has difficulty organizing tasks and activities. Často těžko zvládá zorganizovat si úkoly a činnosti. Children have no idea about organization. Děti nemají ponětí o organizaci. Do you know who teaches children organization? Víte, kdo naučí děti něco si zorganizovat? Jste to vy. So it's up to you to have taught them how to organize their toys or put them back in a particular place. Vy je musíte naučit, jak si zorganizovat věci, kam ukládat hračky. My oldest daughter used to be a school teacher. Moje starší dcera bývala učitelkou ve škole. She now has 2 children, one of which is 3 years old. Ona má teďka 2 děti a jedno z těch dětí má teďka 3 roky. And her mom has her clean her room before she goes to bed every single night. A moje dcera chce, aby ta moje vnučka si uklízela svůj pokojíček každý den, než jde spát. Over these 3 years of life, she's told her and showed her where those toys go. Po dobu všech těch 3 let jí ona učila a ukazovala jí, jak uklízet, kam ty hračky patří. She knows what box they go in, she knows what closet they go in, she knows what bookcase the books go in. Ona přesně ví, do které krabice patří hračky, ona ví, kam uklidit knížky. That's how we teach our children. Takovýmto způsobem učíme naše děti. Papa comes over, that's me. A teď tam přijde dědeček, to jsem and já. I go in to help her out and I pick up things that I'm starting to put away and she's telling me, Papa, that's not where it goes. A já se jí snažím pomoct s uklízením hraček a začnu ty hračky dávat na nějaké místo a řekne, tam to ale nepatří. But if we have helped our children to organize things, then they can put it away. We won't have a child that will have this particular symptom. Takže když budeme učit naše děti zorganizovat si věci, tak potom nebudeme mít dítě s tímto symptomem. When my children were younger, když moje děti byly mladší, and this is probably where my daughter got it from, I don't know. A tady asi se to moje dcera naučila, nevím. We would tell them everything has its place and it needs to be in its place. My jsme jim říkali, že všechno má své místo a všechno musí být na svém místě. So if dad came home from work and the bicycles were in the driveway, takže když já jsem přijížděl domů z práce a kolo bylo na té příjezdové cestě, or their clothes weren't hung up from school, nebo neměli pověšené oblečení, I became the owner of those things. Tak v tu chvíli jsem se stal vlastníkem těch věcí. And they had to buy them back. A oni si je ode mě museli odkoupit zpátky. They bought them back with extra chores. A oni si je mohli odkoupit tím, že dělali nějaké domácí práce navíc. I got to tell you, they don't want to do the extra chores. A oni nechtějí dělat žádné domácí práce navíc. So the bicycle didn't wind up in the driveway and the clothes were not left out after. Takže kola nebyla jenom tak pohozená na té příjezdové cestě a oblečení se nikde neválelo. All you have to do is do that once to your child and they begin to learn that you're serious about it. Musíš to dětem udělat jednou a oni pochopí, že to myslíš vážně. Don't threaten them and then don't follow through. Nevyhrožuj jim něčím, aniž by si potom to opravdu udělal. Because what happens is if you just threaten them and then you don't follow through, then they know you're not serious. Protože pokud jim budete vyhrožovat něčím, ale potom v tom nebudete podle toho postupovat, tak oni budou vidět, že to nemyslíte vážně. Symptom number 6. Symptom číslo 6. The behavior is this: often avoids, dislikes, or is reluctant to engage in tasks that require sustained mental effort. Huh? Často se vyhýbá, nemá rád nebo se neochotně účastní úkolů, které vyžadují soustředěné duševní úsilí. To asi my všichni, ne? This sounds like me when I went for my doctorate. Takhle to bylo se mnou, když jsem usiloval o doktorát.
when I had to sit down for 3 weeks and just read and study and write, and it was 3 týdny jsem musel sedět a studovat a psát a nebylo to jednoduché. But you know, hard doesn't mean that it's impossible. Ale to, že je něco těžké, to neznamená, že že je to nemožné. Children need to know and learn how to take responsibility. Děti se musí naučit, jak převzít odpovědnost. And I know that we have some moms and dads here, and that's what we need to be teaching our children, because I can tell you this, the responsible children will be the successful children. A vím, že mnozí z vás jsou rodiče, takže chci, abyste si pamatovali, že my musíme učit naše děti, aby byly zodpovědné, protože zodpovědnost vede k úspěchu. Symptom number 7, often loses things necessary for tasks or activities at school. Symptom číslo 7. Často ztrácí věci potřebné k úkolům nebo činnostem ve škole nebo doma. Again, this is teaching your children the biblical doctrine of stewardship. A zase je tady nutné učit děti té biblické doktríně správcovství. 1 Corinthians 4:2 says this. In this case, moreover, it is required of stewards that one be found trustworthy. 1. Korinským 4:2. A od správců se nakonec vyžaduje, aby byl každý shledán věrným. I try to teach my children that whatever God gives me, He's going to hold me accountable to. Já se snažím naučit moje děti tomu, že pokud mi Bůh něco svěří, tak potom mě bude za to činit zodpovědným. He's going to want me to take care of my home. He's going to want to take care of my vehicle. He's going to want me to take care of the money that He gives me. Když mi svěří dům, když mi svěří peníze nebo auto, tak bude chtít, abych s nimi naložil správně. And they need to learn the responsibility of taking care of their own things. A tak oni se musí naučit správně nakládat s jejich věcmi. And again, if they didn't, there would be a consequence for not taking care of it. A pokud tak neučiní, tak musí vědět, že budou následovat nějaké důsledky. And again, maybe dad would have to take it away from them and they'd have to earn it back or something along those lines. Možná zase by jim to tatínek vzal, on by si to museli odkoupit od nich zpátky nebo něco jiného. Here's a good rule for children. A teď vám dám jedno dobré pravidlo pro děti. What I expect, I will inspect. Co očekávám, to také zkontroluji. In this day and age, some parents wonder whether they have responsibility to know what their children are doing on the internet. V dnešní době rodiče někdy přemýšlí, jestli oni mají zodpovědnost za to, aby věděli, co jejich děti dělají na internetu. If you give them the opportunity to use the internet, you have full responsibility to look at everything they do on the internet. Pokud je necháte dívat se na internet, tak vy jste zodpovědní za to, abyste věděli o všem, na co oni se dívají na internetu. None of their emails are private. Žádné z jejich e-mailů nejsou soukromé. None of their communication on the internet is private. Žádná jejich komunikace probíhající na internetu není soukromá. It's your internet. Je to tvůj internet, váš internet. And you're allowing them to use it. A vy jim dovolujete jej používat. Now, I've never checked up on my children. Já jsem nikdy nekontroloval svoje děti. But they understood that I could if I wanted to. Ale oni věděli, že kdybych chtěl, tak bych mohl. But I was able to trust them and I never had to do it. Ale já jsem jim mohl důvěřovat, tak jsem to nikdy nemusel dělat. Symptom number 8, it says, is often easily distracted by extraneous stimuli. Symptom číslo 8. Často je rozptýlen vnějšími irelevantními podněty. That's why I sit on the front row at church. Já proto sedím ve sboru v první řadě. Because when I sit back, I'm watching everybody. Oh, I wonder why Frank is getting up and going to. Why is he going outside? Protože když sedím vzadu, tak vidím všechno to, co se děje kolem. Říkám si, proč on zrovna stává a kam asi jde? Oh, did Mary not like what the pastor said? And here she goes again. Nebo Mary odchází, protože se jí zase nelíbilo, co kazatel říkal. So I sit on the front row not to be distracted. Takže já sedím v první řadě, aby mě nic nerozptylovalo. See, children need a plan. Děti potřebují plán. They need the help of their parents in these kinds of situations. Oni potřebují, aby jim rodiče v těchto situacích pomáhali. And we need to teach them because none of this really comes natural to them. A my je tomu musíme učit, protože nic z toho není pro ně přirozené.
Symptom number 9 is often forgetful in daily activities. Symptom číslo 9 je často zapomnětlivý při denních činnostech. You know what I did? Každodenních činnostech. And this is almost the unforgivable sin. Tohle je skoro neodpustitelný hřích. I left one of my books on the airplane. Já jsem zapomněl jednu ze svých knih v letadle. You know what I hate about that the most? Not that I have to rebuy the book. A nejvíc mě na tom vadí ne to, že si tu knihu budu muset koupit znovu. Is that I was almost finished with it and I have all my notes in it. Je to, že já už jsem ji měl skoro celou přečtenou a jsou v ní všechny moje poznámky. And so even for us as adults we are forgetful. A i my jako dospělí zapomínáme. So how can we diagnose a child with ADD if we are the same way? Jak můžeme diagnostikovat dítě, že má ADHD, když my jsme taky takoví? We need to be working on mental priorities and showing our children even how we do that. Musíme pracovat na těch, ukazovat jim ty duševní priority a vést je k nim. We need to remember what is important to God is important to us or should be. Musíme je naučit, že to, co je pro Boha důležité, by mělo být také důležité pro nás. And again we need to teach our children that there is no bailout system in life. A musíme naučit děti, že neexistuje něco jako vykoupení se, jako že když jste u soudu, tak za vás někdo zaplatí. Escape? Jak se tomu říká? Kauci. Mhm. Let me give you an example. Já vám dám příklad. On our campus at Grace Community Church, tam u nás v tom našem sboru na tom campusu we have a Christian grade school. Máme tam křesťanskou základní školu. In that Christian grade school, kids from the neighborhood and pastors' children go to the school. A do té školy chodí děti tam ze sousedství a děti kazatelů. One day there's supposed to be a field trip for all of the children. A jednoho dne oni mají jít někam na výlet, všechny And děti. Everybody needs a permission slip to be able to go on that particular field trip. A aby to dítě mohlo jet, tak musí mít povolení od rodičů, že může jet. One of the pastors had signed a permission slip the night before for his child, gave it to his child. A jeden z těch kazatelů podepsal ten lísteček den předtím, nebo večer předtím, že může jet na ten výlet. The next day the child gets to school and forgot the permission slip at home. A to dítě jde do školy druhý den a nechalo doma ten lísteček s tím povolením. She went up to her dad's office to get another slip, she got another slip and wanted him to sign it. A ona teda, protože byl na tom campusu, tak sehnala si jiný lísteček a řekla mu, aby to podepsal. And his answer to her was no, go sit in the principal's office for the day. A on jí řekl, já ti to nepodepíšu, běž a strávíš den u ředitele. Most parents would sign it and let him go, but she would never have learned a lesson. Většina rodičů by to prostě podepsala a nechala by to být, ale ona by se tím ničemu nenaučila. But her experiencing this, she never forgot things again. Ale to, že tohle zažila, způsobilo, že už nikdy na nic nezapomněla. And no, it wasn't my daughter. A ne, v tomto případě se nejednalo o moji dceru. Okay, if you have 6 or more of these, takže pokud trpíte 6 nebo více symptomy in certain areas of your life, then you have ADHD. V určitých oblastech vašeho života, tak potom máte ADHD. Okay, now hyperactivity, impulsivity. Again, if you have 6 or more of these, then you would have hyperactivity, impulsivity. A zase se budeme zabývat teďka hyperaktivitou a impulzivitou, a pokud trpíte 6 nebo více s těmito symptomy, tak trpíte hyperaktivitou. Yeah, the behavior is this: often fidgets with hands or feet or squirms in his seat. A tím prvním symptomem je, často si hraje s rukama nebo s nohama nebo se vrtí na sedadle. I don't know of a boy born that doesn't do that. Já neznám žádného kluka, který by tohle nedělal. But again, we have to teach our children how to sit quietly. Ale i tak musíme učit naše děti, jak sedět v tichosti. We would, and obviously it's different than all of our churches. Samozřejmě tohle je jiné v různých našich sborech. But in our church, very large congregation,
Sunday schools for children all over the place. Tím, že náš sbor je takový veliký, všude v neděli tam probíhají nedělní školy. But in the 7 and 8-year-old area, we would bring our children in to worship with us. Ale když těm dětem je 7 nebo 8 let, tak už je nenecháváme jenom v té nedělní škole, ale vodíme je sebou do shromáždění. Now, some people would say that's an impossibility for a 7-year-old to sit there and listen to John MacArthur. Někteří by řekli, 7leté nebo 8leté děti nemůžou tam sedět a poslouchat kázání Johna MacArthura. But when do we start them? At junior high? Senior high? Ale kdy tedy začneme? Až budou na střední škole? Maybe in college they'd be prepared. Nebo možná na vysoké škole na to budou dostatečně připraveni. No, I think at a young age is when we need to start to have them learn how to sit and listen to preaching. Já si myslím, že v tom raném věku je musíme naučit, že mají sedět a naslouchat kázání. And so we wanted to teach them how to sit there quietly and be able to pick up something out of the service. A tak je chceme naučit tomu, aby tam dokázali sedět, být potichu a dokonce si něco vzít odnést z toho kázání. We'd give them a book and we'd say, color or picture what you see. My jim dáme notýsek a řekneme, buď namaluj to, co vidíš. Sometimes they do a picture of John MacArthur. Někdy namalují obrázek Johna MacArthura. But you know what? They were sitting there and they were watching. Ale oni tam seděli a dívali se. We don't know how much they actually took in. My nevíme, kolik z toho v skutečnosti přijali. But one time I went to the service and I knew what Pastor John was going to speak on was discernment. A jednoho rána já jsem věděl, že náš kazatel bude mluvit o rozpoznávání, rozlišování. I asked my daughter, every time you hear that word, make a mark on the paper, 5 marks. Count them up. A já jsem řekl mojí dceři, pokaždé, když uslyšíš to slovo, co bylo to hlavní téma toho kázání, tak si udělej značku, čárku. And when Pastor John is doing the last prayer, I've got my daughter pulling on my coat. A když se kazatel modlí na konci, tak moje dcera mě tahá za kabát. And she's saying, Daddy, he said it 125 times. A ona říká, on to slovo řekl 125krát. What we were trying to do was train her to listen. My jsme se jí snažili naučit, aby poslouchala. And I've got to tell you, you can do that wherever you are, is help children to listen to the word of God. Ať už jste kdekoliv, tak můžete učit vaše děti, aby poslouchali slovo Boží. See what the pastor is going to speak on and then pick out a word or a phrase or a thought and have them put a mark on a piece of paper. Zjistěte si třeba, o čem kazatel bude mluvit, řekněte jim to slovo, které by se tam mohlo opakovat a řekněte jim, aby to počítali, aby si dělali čárky. Symptom number 2 about these people. This smells so good. I don't know what it is. Něco tady hrozně dobře voní, nevím, co to je. Hyperaktivity. Já trpím hyperaktivitou. Often leaves his seat. I may do this right now. Often leaves his seat in classroom or in other situations in which remaining seated is expected. Symptom číslo 2. Často opouští své místo ve třídě nebo v jiných situacích, kdy se očekává, že bude sedět. I think somebody was telling me earlier that school used to be a lot different 10, 15 years ago, even in Czech Republic. Myslím, že někdo mi říkal, že ve školách to vypadalo před 10-15 lety, v Česku taky trošku jinak než dnes. In the United States today, if you're in a public school situation, children just get up and walk out whenever they feel like. V Americe na těch veřejných školách tam nebo státních školách dítě si může stoupnout a odejít kdykoliv během vyučování. I don't understand that. Já tomu nerozumím. If I were teaching, I would feel as though these children were dishonoring me by just getting up and walking out. Já kdybych je učil a viděl, že dítě si stoupne a odchází, tak bych měl pocit, že mi tím prokazují neúctu. Again, there's another principle here. Children cannot live by their feelings. A ten další princip je, že dítě se nemůže chovat podle svých pocitů. They need to learn to be responsible and obedient. Oni se musí naučit, že musí být zodpovědní a poslušní. Symptom number 3. Symptom číslo 3.
Often runs about or climbs excessively in situations in which it is inappropriate. Často pobíhá kolem nebo lozí v nevhodných situacích. Again, it has to do with teaching them the sowing and reaping principle, the cause and effect. If you're going to run, something's going to happen. Zase je nutné je učit tomu principu zasévání a sklízení, že když tady budeš běhat, tak tohle a tohle se stane. They also need to know that in certain circumstances, if they run, there's going to be consequences. Oni musí vědět, že když v určitých situacích budou běhat, takže to sebou přinese nějaké důsledky. I mean, if you have a church affair and you've got all of the people from the church there. Řekněme, že máte nějakou událost zborovou a jsou tam všichni lidé. And you've got Aunt Mabel up in the back there who's 80 years old and very feeble. A máte tam někde vzadu někoho, kdo má 80 let a je už takový slabý. And the kids are running around and they knock her down. Something serious is going to happen. A tam všude pobíhají děti a oni třeba do ní můžou žduchnout a ona spadne. Něco vážného se může stát. They need to know on the playground we run at the beach, we run on the track, but in the church we don't run. Oni musí vědět, že můžou běhat na hřišti, můžou běhat venku, ale ve sboru se neběhá. There are certain places where those kinds of things just can't happen. Jsou určité místa, kde prostě tohle se dělat nemůže. But it takes parents reminding their children that that's the expectation. Ale vyžaduje to, aby rodiče byli ti, kteří jim budou říkat, že tohle se o nich očekává. Let me give you this little story from our family. A řeknu vám takový příběh z naší rodiny. We have an aunt who puts plastic on her furniture. My máme tetu, která dává igelit na nábytek. Clear plastic and you can see through it and she's got all these dainty little things in her house. Je to igelit, ona má takové různé všelijaké věcičky ve svém domě. So when we would be taking our girls to see this particular aunt, we would tell them that they had to sit quietly. A my jsme, když jsme šli na návštěvu k této tetě, tak jsme našim dětem říkali, že tam musí sedět potichu. No jumping around because the expectation was we're at this aunt's house who likes to keep everything very nice, and if you're going to run around, you may knock over one of those very precious little things. Aha. U této tety se nesmí běhat, protože ona tam má všelijaké předměty, které, kdybyste běhali, tak byste je mohli převrhnout a prostě pro ně je to důležité, aby to tam všechno bylo takové čisté. But then we have this other aunt who has a house and she's got a couch where the kids can go on, they can jump up and down, they can do whatever they want. They can tear the wallpaper off the wall. She doesn't care. A pak máme druhou tetu, která má pohovku, na které děti můžou skákat, tam si můžou dělat, co chcou, můžou strhávat tapety ze zdí, je to jedno. We have to tell them the difference. There is a difference. A my musíme říct, že mezi nimi je rozdíl. We have to teach them to respect the people that we're going to and their expectations for our children. Učíme je, že oni musí respektovat ty lidi a jejich očekávání a jejich různá očekávání, která mají. Again, children don't know automatically how to act wherever they're going. Děti automaticky neví, jak se mají chovat tam, kam jdou. Number 4. Za čtvrté, often has difficulty playing or engaging in leisure activities quietly. Má často problém hrát si v tichosti, nebo s jinými odpočinkovými aktivitami, to je nějaký divný překlad. Prostě má problém hrát si v tichosti a nebo dělat věci ve volném čase v tichosti. Again, we have to be very clear what the guidelines are for the particular activities they're going to be engaged in. Je důležité určit jim jasné hranice, které musí dodržovat. And we had a rule in our family. A v naší rodině jsme měli takové pravidlo. We have an inside voice and an outside voice. Měli jsme hlas, který se používá vevnitř a hlas venkovní hlas a vnitřní hlas. Inside voice, we're speaking to one another respectfully. Uvnitř spolu hovoříme s úctou. And the outside voice, if you want to yell and scream, you can go ahead and yell and scream. Ale a když jsi venku a chceš křičet, tak si klidně křič.
As a matter of fact, we had a rule that we wouldn't yell from one room to the next, even to get someone's attention. Dokonce mě také pravidlo, že nebudeme na sebe křičet z jedné místnosti do druhé, ani proto, jenom abychom získali něčí pozornost. Obviously, unless it was an emergency like the house burning down. Pokud se nejednalo o nějakou situaci typu hoří. Ecclesiastes 3:7 says this, there is a time to be silent and a time to speak, and we need to teach that to our children from a very early age. Kazatel říká, že je čas mluvit a je čas mlčet, a to je to, čemu musíme učit děti od raného věku. If I'm engaged in a conversation with one of my daughters and her child comes up, they know to wait until that conversation ends to be able to speak. Když já mluvím se svojí dcerou a přijdou její děti, tak oni jsou naučené, že musí počkat, dokud my nedomluvíme, a potom oni můžou mluvit. But you have so many children that on their way up they're yelling, "Mommy, mommy, mommy," when the mommy is already engaged in a conversation. Ale víte, že spousta dětí je zvyklé povolávat mami, mami, mami i v těch situacích, kdy maminka s někým mluví. Now I know this is difficult because even at church with adults they don't have that same approach towards things. A já vím, že je to těžké, protože i dospělí někdy tohle dělají. But let's have some hope in the next generation. Tak snad můžeme nějakou naději ohledně té další generace. Symptom number 5 is often on the go or often acts as if a motor drives him. Symptom číslo 5 je často velmi aktivní a často se chová, jako kdyby byl poháněn motorem. Again, this sounds like every boy I know. A zase se mi to zdá, že to takhle nějak se projevuje každý kluk, kterého znám. But there could be reasons that a child is acting like this too. Ale možná existují nějaké důvody, proč se to dítě takhle chová. This child could be dealing with unresolved conflicts in his heart. Možná má ve svém srdci nějaké nevyřešené problémy. He could have this nervous energy because mom and dad don't have a good relationship. Možná je takhle plný energie, protože jeho rodiče nemají dobrý vztah. And this child is wondering whether mom and dad are going to get a divorce and if he is even the reason they're going to get the divorce. A to dítě možná přemýšlí nad tím, jestli se rodiče rozvedou a jestli on možná není tou příčinou toho rozvodu. And I don't know if you do that as much in this culture, but in the United States people move around a lot. U nás to asi není tak běžné, ale v Americe se lidé hodně často stěhují. That is very disturbing to some children because they have no security. A pro některé děti je to velmi těžké, protože pak nemají žádnou jistotu. Children, if anything else, need a consistent schedule. Děti potřebují ze všeho nejvíc stále stejný rozvrh, stejný režim. And they need a consistent expectation. A potřebují vědět, že se od nich očekávají ty stejné věci. And if they have that, then they are able to be more stable. A když mají tohle, tak jsou schopné být víc v klidu. Okay, we only have a few more to go here, but we're up to number 6, and some of you may have already reached your number. Takže už se dostáváme teďka k 6 a možná někteří z vás zjišťují, že tedy trpíte hyperaktivitou. Now, no guy has a problem with this, right? S tímto nemá problém žádný muž, je to tak? Often talks excessively. Často příliš mnoho mluví. I don't know. That's just a thought. Nevím. Discuss corrupt communication versus edifying communication with your children. There's a difference. Can you say it again? Corrupt communication and edifying communication. Naučte je rozdílu mezi přerušovaným rozhovorem a rozhovorem, který je budující. Talking about people is corrupt communication. Aha, takže to není přerušovaný rozhovor, ale špatný rozhovor. Takže když mluvíte o někom jiném, tak to je špatné mluvení, špatný rozhovor. Children hopefully would not see their parents talking about others. Bylo by dobré, aby děti neviděly, že jejich rodiče mluví o jiných lidech. Symptom number 7 often blurts out answers before questions have been completed. Symptom číslo 7. Často vystřelí odpověď dříve, než otázka byla dopovězena. There's a proverb about that, isn't there? Na to máme taky přísloví. The one who gives an answer before he hears is a fool. Ten, kdo odpovídá na otázku ještě předtím, než ji slyší, tak je blázen. Let me see if I quoted that correctly.
Proverbs 18:13. And it says there, he who gives an answer before he hears, it is folly and shame to him. Přísloví 18:13. Kdo odpovídá dříve, nežli vyslechl, je to jeho hloupost a ostuda. Unfortunately, in the art of communication, Na neštěstí, co se týká v té schopnosti komunikace, adults, the moms and dads, dospělí, maminky a tatínci, don't model this for their children. Tohle svým dětem neučí je té správné konverzaci správným způsobem. I don't know if it's because we're trying to get things done when we live in a fast world. I don't know. Nevím, jestli je to kvůli tomu, že prostě se snažíme stihnout hrozně moc věcí, že žijeme v rychlém světě. Coming here, it helps me learn it better. To, že jsem tady, tak mě pomáhá se to lépe naučit. Because I don't have a clue of what you're saying. Protože já nemám ponětí o tom, co vy říkáte. And I have to wait until the translator tells me. A tak já musím vždycky počkat, než mi to překladatel řekne. And maybe that's what I need to do when I go back home, is have a translator between my wife and I. A možná to je to, co bych potřeboval, až se vrátím domů, mít překladatele mezi mnou a manželkou. But think about it. What we're doing is we're always going boom, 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 right back and forth, and we don't even hear the whole thing that the person is saying. Zamyslete se nad tím, co my děláme. My prostě si každý jedeme to svoje a ani pořádně neposloucháme, co ten druhý říká. And obviously there's an element of pride there. A samozřejmě součástí toho je pýcha. And we need to help to teach our children that. And the only way to do that is that we do it first. A my to musíme naučit děti a jediný způsob, jak je to můžeme naučit, je, že my to budeme dělat. We can't have that expectation from our children and yet we don't do it ourselves. Nemůžeme to očekávat od dětí a přitom to sami nepraktikovat. So when you're counseling with people, you have them examine themselves to see if they're being that model for their child. Takže když radíte lidem, tak je veďte k tomu, aby oni nejprve zkoumali sami sebe, než budete řešit ty otázky. Symptom number 8 often has difficulty waiting their turn. Symptom číslo 8 má často problém s čekáním, než na něj přijde řada. I know you would never have the children here say this. Me. Určitě jste ještě neslyšeli, že by děti říkali já. See, they would say yeah, but they wouldn't say me. Oni říkají já, ne me. Children don't wait their turn. Děti nečekají na to, až se dostanou na řadu. Adults don't wait their turn. Dospělí taky ne. This is a problem called selfishness. A to je problém, který se nazývá sobectví. Thinking that we're more important than others. Myslíme si, že my jsme důležitější než ostatní, než ti druzí. Wouldn't it be great if we heard our children go, no, why don't you go first? Nebo by to úžasné, kdyby naše děti říkali, ne, ty máš přednost. No, you go first. Jdi první. No, you go first. Ne, ty jdi první. Wouldn't that be an absolute incredible thing? Nebylo by to úžasné? But you know where it's going to start? It's going to start with mom and dad. Ale víte, kde to musí začít? Musí to začít u maminky a u tatínka. His children actually say that. Praise God. When? When they are asked to do something. Ale dělají to jenom, když mají něco udělat. You got me on that one. I'm glad our cultures aren't that much different. Jsem rád, že je to u nás, že naše kultury jsou velmi podobné. Last one. Poslední. Symptom number 9. Symptom číslo 9. Often interrupts or intrudes on others. In other words, they butt into your conversation. Často přerušuje nebo se vměšuje do druhých, neboli vstupuje do vašich rozhovorů. Now, I know your children would never do this if you're on the telephone, butt in on a conversation, say, Mom, I need to talk. Je mi úplně jasné, že vaše děti tohle nedělají, že by, když telefonujete s někým, tak u vás stojí a říkají, mami, já ti musím něco říct. But in the US, the children do that. Ale v Americe to děti dělají. We need to teach them the principle of James 1:19. Be quick to hear and slow to speak. Musíme naučit princip z Jakuba 1:19. Buď rychlý k naslouchání a pomalý k mluvení. I tell my children that's why you got 2 ears and only one mouth. Říkám dětem, z toho důvodu máš 2 uši a jedny ústa. Because you were supposed to learn how to hear and listen.
Protože se máš naučit, jak poslouchat. And again, this is a selfish attitude. It's all about me and I need to get my words out. A zase tady se vlastně jedná o sobecký postoj, kdy jde jenom o mě. Now, I don't know about you, but as I went through these, once again, I tested myself. I know where I land. Nevím, jak vy, já když jsem sám sebe podrobil tomuto testu, tak vím, jak já jsem skončil. And I don't know why some parents would want their children, and they do, to be diagnosed with ADD or ADHD. A já nerozumím tomu, proč někteří rodiče chtějí, ale je tomu tak, že někteří rodiče chtějí, aby jejich děti byly diagnostikovány jako ADHD nebo že mají hyperaktivitu. But from what I can tell and from what I have studied, ale z toho, co já jsem studoval, and I taught child development at the college level for 10 years. A já jsem učil na vysoké škole rozvoj dítěte po dobu 10 let. Most of these things are just excuses for children. Většina z těchto věcí jsou pro děti pouze výmluvou. I don't mean to make a judgment on anyone here who may have a child who has been diagnosed with ADD or ADHD. Nechci teďka nějak odsuzovat někoho, kdo třeba má dítě s touto poruchou. Because 1 Corinthians 4:5 says it's a violation to judge others. Protože 1. Korinským říká, že nemáme nikoho posuzovat nebo odsuzovat. Because I don't know the intent of your heart. Protože já neznám záměry vašeho srdce. But I hope that you can see that Scripture is showing us that our behavior comes from what's in our heart. Ale věřím, že rozumíte tomu, že naše chování je působeno tím, co je v našem srdci. Your child's behavior comes from what's in his or her heart. To, jak se chová vaše dítě, tak to všechno pochází z jeho srdce. And I believe that if we spend more time with them, A já věřím tomu, že kdybychom s dětmi trávili více času, we work on these various issues where they're weak, a snažili bychom se pracovat na těch oblastech, ve kterých jsou slabí, that our children can grow and mature, tak potom naše děti budou moct růst a zrát and not keep this particular malady or diagnosis. a pak už nebudou mít tuhle diagnózu. I'd like to tell you a story just to end this. A chtěl bych to uzavřít jedním příběhem. A few years ago, one of the seminary students at the master's seminary Před několika lety jeden ze studentů semináře was asked to adopt his nephew. Tak po něm chtěli, aby on adoptoval svého synovce. His sister and brother-in-law had never come to know the Lord and were in lots of trouble. Jeho sestra a jeho švagr nikdy nepoznali Pána a prostě měli spoustu problémů. They had no control over their son who was in trouble with the law and other things. Oni vůbec nezvládali svého syna, který měl problém se zákonem a spoustu dalších věcí. I think he was 12 or 13 at the time, and they said that they would adopt him if they had full medical responsibilities for him. A on tehdy mu bylo asi 12 nebo 13 let a ten student říkal, že oni si ho adoptují pouze pokud budou moct nést také jako kdyby mít odpovědnost za jeho zdraví. He had been diagnosed with ADD, ADHD, Tourette's, and a few other things. Protože on byl diagnostikován, jako že má ADHD a poruchy a hyperaktivitu a tyhle věci. He was on multiple drugs to try to keep him calm, and he still got into trouble. On užíval spoustu léků, aby ho sklidnili, ale přesto se pořád dostával do různých problémů. They took him into their home and they began to give him discipline. Oni ho vzali k sobě domů a začali ho káznit. They began to give him love. Začali mu prokazovat lásku. They began to show him care. Začali mu ukazovat, že o něj mají zájem. All that a Christian parent would do for their child. Všechno, co křesťanský rodič dělá pro své dítě. His behavior started to change. A jeho chování se začalo měnit. The parents were working with the doctor and had him even taken off some of his drugs. Rodiče spolupracovali s lékařem a dokonce on přestal užívat některé z těch léků. When he was 15, he gave his life to Christ. Když mu bylo 15, tak odevzdal svůj život Pánu Ježíši.
And he asked them, can I get off of these drugs? A on se jich zeptal, můžu přestat užívat tyto léky? And they said to him, you haven't been on them for a year. A oni mu řekli, ty už je rok neužíváš. You've been taking a sugar pill. My jsme ti dávali jenom cukr. So the home that was loving, caring, showing discipline was the thing that helped him, and he didn't even know that they had done these things behind them. Takže to, co mu pomohlo, byl domov plný lásky, kázně a on vlastně ani nevěděl, že už co všechno se dělo. The parent who continues to use the drug direction to go in Rodič, který se rozhodne používat ty léky, does not have hope. tak on nemá žádnou naději. The parent who's willing to do it biblically has hope because the child can change. Rodič, který postupuje biblicky, tak má naději. And that's with anything that we've talked about, all of these various subjects. We have hope in the gospel to change us. A to se týká všech těch oblastí, o kterých jsme mluvili. My máme naději, že se můžeme změnit. But when we use excuses and sort of a bailout system, we're going to have to continue in that. Ale pokud se jenom vymlouváme, tak prostě budeme pokračovat jenom v tom chování. And so I hope this gives you some hope. A tak doufám, že že máte naději. And by the way, I was the poster boy for ADD. You were... The poster boy, the já jsem byl takovým typickým chlapcem s ADHD. Any questions? Já jsem neslyšela ještě. When we were not Christians, we had problems with our second son with his sleeping. Mm-hmm. He was choking at night, so we had some medical tests run, and we found out that he suffered from the sleep apnea. Apnea. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. And some nasal muscles are weak, yeah, and that's why he has the apnea. But they don't know. They don't know. Collapsing in here of fat, and it breaks off the breathing, and that's why you have that. Mm-hmm. It's every time he sleeps, not only at night, and they don't know why it happens. You can live with that. It's okay. He doesn't have to take any pills, which is even better. But when he sleeps, his brain doesn't get the rest that he needs. And nor does he get enough oxygen. A dokonce ani nedostává dostatek kyslíku. Mm-hmm. That's what you were going to say. He needs to have a mask. Yeah, that's what they found out, that his brain doesn't get the oxygen. Mm-hmm. Which leads into sleep deprivation. Right. So it's a true disease because you can find out. Yeah. Je to opravdová nemoc. But then he behaves like a child with ADHD. And I'm happy that I can confirm that before we were Christians, we would use this diagnosis as an excuse. But then when we became Christians, we were able to sit down with him and tell him that this is what has been happening to you. The reason is the
lack of sleep. That's why you behave the. And now out of our 4 children, he is the most obedient one. But since he was so nervous, when he was little, he sucked on his thumb to like so much that it was even bleeding, and sometimes we would have to wrap it up so he would not get worse. So when we told him that he cannot do it, he stopped doing that, but he started to roll his eyes. And it looked scary because, anywhere he was, he would start rolling his eyes. So we told him not to do that, so he started making noises, and he damaged his voice. We told him not to do that, so he started to sniff all the time. And the consequences were the same. He damaged his nose. Yeah. So we spent hours talking to him, and he would cry, and he said he knew he was going to do it, but he could not control it. So we asked him to do it somewhere else, so he would not destroy his body. This is what her son is doing They today. diagnosed that as Tourette's at this point. By the way, it's not a real disease. Teďka bych to diagnostikoval jako what is the name of it? It's called Tourette's. Tourette's, ale že prý není opravdická nemoc. Called. Tady jenom řeknu, že byl popisován případ dítěte, které si různým způsobem, protože bylo nervózní, I'm just trying to say it on the microphone, si dělalo vždycky fyzicky něco, čím si buď zničili hlasivky, nebo nějakou část těla. Snažím jenom zkrátit. As you can see, he's gone from thing to thing to thing. Viděli jsme, že prostě on šel od jedné věci ke druhé a ke druhé. But the consistent thing is he's trying to control you. Ale jde o to, že on se snaží ovládnout tebe. He's controlling the family or whatever by his activity. Tím svým chování on vlastně ovládá celou rodinu. But he does it in private too. Oh yeah, it doesn't matter because now it's become a habit. On to sice dělá i v soukromí, ale teď už se mu to vlastně stalo zlozvykem. Yeah, and once it's a habit, there's a section in Jay Adams' book about habits. It takes 3 weeks to make a habit and 6 weeks to break a habit. Trvá 3 týdny, aby jsme si učinili nějaký návyk, a trvá 6 týdnů, abychom se mu odnaučili. And so he's able to change. On je zjevně schopen to změnit. At trying to respect his parents and love his parents, but he changes to something else. Ale vždycky to změní na něco jiného. And so therefore it's something that he's thought about. Takže víš, že že je to něco, o čem přemýšlel. He's even said to you, I know I'm going to do it. On ti dokonce řekl, já vím, že to udělám. That means he's engaged his brain. To znamená, že on zapojil mozek. So it's not something that, like you have no control over.
Takže to není něco, co by nedokázal ovládnout. There's one thing we don't have control over is breathing. We breathe no matter what. We can't control that. Jediná věc, kterou dokážeme ovládat, je dýchání. My prostě But dýcháme. he could control those things because he says that he. Ale on tyhle věci dokáže ovládnout, protože to sám říká. I would just ask him why he finds it necessary to do that to control. Já bych se ho zeptal, proč má pocit, že je to nutné, že proč má pocit, že to musí dělat. In the scriptures, 1 John 2, starting in verse 15, it talks about the lust of the eyes, lust of the flesh, boastful pride of life. První Janova, první kapitola mluví o žádostech našeho těla, to, co naše oči vidí, potom touží. I believe those are general categories for all sin. Já věřím tomu, že to se dá stáhnout na obecně všechny kategorie hříchu. And men are always trying to look for significance. Člověk vždycky hledá, se snaží najít svoji důležitost nebo svůj význam, moc, gratification, and it's all in that uspokojení. area. So he's in those categories there, and he's looking for some kind of control. On je v těchto kategoriích, on hledá nějakou kontrolu nad něčím, vládu nad něčím. Or some kind of power over mom and dad. Now, obviously, I'm just knowing a few things about him. Nebo něco, jak může mít jako kdyby navrch nad svými rodiči. Já samozřejmě vím jenom pár věcí. And if I was counseling mom and dad, I would be seeing them for a few weeks before I could come to conclusions. But we don't have that. Kdybych to měl opravdu nějak radit těm rodičům, tak bych s nimi musel strávit několik týdnů, což my nemáme. But on the surface, that's what it sounds like to me. Ale takhle po povrchu, když to slyším, tak to na mě působí takhle. Now, what to do about his brother who is sharing a room with this guy, and he complains that he cannot sleep because of his snoring. And would you and we try to teach our son to respect other people, to respect his brother? Would you let the other brother move to another room if you had the chance, or would you have him stay in the same room? He needs help with regards to that, because that's a medical condition, sleep apnea. Takže ta otázka ještě zní, jestli ten bratr, který sdílí pokoj s tím druhým bratrem, si stěžuje na to, že nemůže spát kvůli tomu, že ten they can get a mask, put it on him to get him oxygen. Can you give me just a second to translate it? Sorry. Takže jestli bratr, který sdílí pokoj s tím chrápajícím bratrem, jestli by mu měli dovolit, aby šel do jiného pokoje spát, anebo jestli by se měl učit nějaké toleranci tím, že tam bude. A bratr říká, že zaprvé by se to mělo nějak řešit, to jeho chrápání, protože nedostává mozek ten kyslík. May I tell you that's very important to do for your son? Not a little important, very important. Je to velmi důležité pro tvého syna, aby tohle dostal, tu masku s tím kyslíkem. Because without oxygen going to the brain, it's dying. Protože když se nebude do mozku dostávat kyslík, tak ten mozek bude odumírat. And I know of people who are a little bit older, because he's kind of young to have this. Znám lidi, kteří jsou starší, on je ještě mladý. That will begin to show symptoms of dementia. Kteří začnou mít projevy demence. But once they get the oxygen, then it's revived, because that's what they're lacking. Ale ve chvíli, kdy dostanou tu masku s tím kyslíkem, tak jsou zase v pořádku, protože to bylo to, co jim chybělo. Neokysličoval se jim mozek. He takes the mask off. Oh, he does have a mask. Okay. Takže on si tu masku strhává. I mean, he needs to understand the consequences. On musí rozumět těm důsledkům.
And what would you suggest about the room? You know, the other brother who is staying with him. If you have the room, fine. If you don't, then he needs to learn to live under difficult circumstances. Pokud tu možnost máte, tak bych asi mu to dovolil. A pokud ne, tak by se musel naučit žít v těžkých podmínkách. Paul lived in a small little jail in Rome, and he had to live under those conditions. Pavel se musel naučit žít ve vězení v Římě. And so it's sometimes that we have those, and it's again we go back to 2 Corinthians 4. It's a momentary condition here, momentary Zase se vracím ke 2. Korinským 4. kapitole, kde je zdůrazněno, že všechno to jsou věci dočasné. Takže i ty těžkosti se musíme naučit zvládat. Life is hard because it's fallen. Život je těžký, protože žijeme v padlém světě. How do you approach parents in your church who bring these ADHD children to your church? How do you set the boundaries? How do you deal with them? Takže otázka zní, jak oni přistupují u nich ve sboru k rodičům, kteří sebou do sboru přivádí tady ty děti s tou diagnózou ADHD, jestli jim, jak jim určují ty hranice, jak se mají chovat. First of all, parents wouldn't be coming to me and telling me they have children with ADD, generally. Většinou za mnou rodiče nechodí s tím, že jejich děti mají ADHD. But it has happened on occasion. Ale už se to někdy stalo. I was at a children's event, and there was this one little boy causing a lot of trouble. Byl jsem na nějaké akci pro děti a byl tam chlapec, který prostě tam pořád vyrušoval. So I asked him to come and stand next to me. Tak jsem mu řekl, aby stál vedle mě. I put my hand on his shoulder and he was fine. Já jsem mu dal ruku na rameno a on byl v pohodě. His mother came running over. A přiběhla za mnou jeho matka. Said, "Don't you know he has ADD?" A řekla mi, co pak ty nevíš, že on má ADHD? And I said, "No, I didn't know that." Ne, to jsem nevěděl. I said, "I'd like to talk to you later about that." So after the event was over, I talked to her. A řekl jsem mi, chtěl bych o tom s tebou později mluvit, takže pak jsem s ní o tom mluvil. I found out she hasn't had a husband for 3 years. A já jsem zjistil, že ona žije bez manžela When už she did have a husband, 3 he was roky. a heroin addict. A když manžela měla, tak byl závislý na heroinu. She had just come to Christ about a year previous. A ona přišla k Pánu asi před rokem. She had no idea about parenting. A ona vůbec neměla ponětí o rodičovství. I said to her, "I'd like to help you." A tak si mi řekl, já bych ti rád pomohl. And so my wife and I would sit down with her and talk through some of the issues of her parenting. A tak jsme si s manželkou s ní sedli a mluvili jsme s ní o rodičovství. And within a year he wasn't taking any Ritalin, and he was now, he was on Ritalin and was still a bad kid. On tehdy užíval nějaký lék, Ritalin, a přesto se choval špatně. We're able to get rid of it, and he loves the Lord Jesus Christ and is walking with him. A za rok už neužíval žádné léky a choval se lépe a teď je to úžasný věřící kluk. In a lot of cases, it is absentee parents. In a lot of cases. V mnoha případech tím důvodem je, že tam chybí jeden rodič. It could be there's a divorce, or it could be that both parents are working. Možná je to kvůli tomu, že se rozvedli nebo že oba dva rodiče pracují. They send their child to a daycare. Oni nechávají svoje dítě. Daycare has 20 children, and the daycare worker really doesn't care. V jeslích a tam v jeslích mají 20 dětí a tam ty sestry to ani nezajímá. They just want the child to last the day so they can get paid. Oni prostě chtějí, aby tam nějak to dítě to přežilo a oni dostali zaplaceno. And so now the child then goes home and mom and dad are tired. Takže teďka to dítě přijde domů a rodiče jsou unavení. And we do it again tomorrow. A zítra nás to čeká znovu. So that makes it very, very difficult for parents, makes it difficult for children. Plus the environment of daycare is
difficult. I've been to them, by the way. Je to těžké pro rodiče, je to těžké pro děti a to prostředí těch jeslí nebo asi jeslí není dobré. Já jsem tam byl. Both of my daughters, when they were in college, used to work in a daycare. Když moje dcery byly na vysoké škole, tak oni pracovali v takové hlídací centra. And so once in a while I go over and have lunch with them or talk to them, and I watched what was going on there, and it was bedlam. A já jsem někdy šel za mými dcerami a měl jsem s nima oběd, takže jsem viděl, jak to tam vypadá. And it was a good daycare. A vypadalo to příšerně a to přitom bylo dobré hlídací centrum. And those little kids used to see my daughters and say, "Mommy," to them. A ty malé děti, když těm mým dcerám, které tam jenom hlídali, tak oni jim říkali mami. Because they had more of a relationship with them than they did their own mother. Because mom showed up at 6 o'clock at night, drove them in the car, went home, put them to bed, fed them and put them to bed. Protože oni s těmi hlídačkami měli lepší vztah, hlubší vztah než s jejich maminkou, protože maminka se tam objevila v 6 hodin, odvezla je domů, dala jim najíst, dala je do postele. So that's why when I talked about Titus 2:5 earlier, where it says wives are to be keepers at home, there's a reason for that, is because they have so much great input into their child's heart and mind. Proto jsem vám četl z Titus 2. kapitoly 5. verš, kde se píše, že ženy se mají starat o domácnost, protože pro děti je to důležité, aby maminky můžou ovlivňovat svoje děti. And that doesn't mean that a wife can't have some kind of a home business or something along those lines. A to neznamená, že by ta manželka nemohla mít nějak trošku pracovat. And it doesn't mean that for a season a wife has to work. A taky for a season, for a little while. Taky to neznamená, že by jako nemohla chvíli pracovat. Because of the vicissitudes of life, because of the issues of life, sometimes that happens. Protože prostě v určitých situacích to jinak nejde. But if it's the whole time, then the child misses out. Takže pokud je to nějak krátkodobě, tak je to v pořádku, ale když je to pořád, tak to pro dítě není dobré. And frankly, the parent misses out on the great time you have with your kids. I don't know, I enjoyed my life with my kids. A taky o mnohé přichází ti rodiče, protože já jsem byl rád se svými dětmi. And I think that's why they keep coming back. A myslím, že proto se k nám stále vrací zpátky. Well, they're there. They love it there. Oni jsou tam u nás a líbí se jim tam. What is your attitude to all kinds of drugs and vitamins? If a doctor prescribes them, would you follow through? I take vitamins every day. Takže otázka na léky, jaký má bratr vztah k lékům, a vitamínům, takže jestli je úplně zavrhuje, nebo když je doktor předepíše, jestli je teda užívá. A bratr říká, že každý den užívá vitamíny. Yeah, I take vitamin C with rose hips. I take vitamin B12. Užívám vitamin C a B12. So I have nothing against vitamins. I have nothing against drugs. Já obecně nemůžu říct, že bych nějak měl něco proti lékům. Prescription drugs. I take what they call Dilantin for my epilepsy. Já užívám lék na epilepsii. Because if I didn't, I'd be flipping around here on the floor like a fish out of water. Protože kdybych ho neužíval, tak bych se tady sebou mrskal na zemi jak ryba na suchu. So it's better that I take that. Takže je lepší, když je beru. When I'm talking about drugs, I'm talking about drugs for behavioral issues. Když mluvím o lécích, tak mám na mysli léky, které se týkají chování. Because I think it masks the true issue of the heart. Protože vlastně oni nějak zastírají to, co se opravdu odehrává v srdci. I have seen children who take Ritalin and other various drugs. Já jsem viděl děti, které užívají nějaký lék Ritalin, to je lék na to ADHD. And this is about what they look like. A oni vypadají asi takto. It's sad. To je smutné.
then they can't enjoy life. Pak oni nemůžou mít radost ze života. And they just don't have the same oomph that other kids around them have. A nemají ten stejný náboj jako ty děti kolem, ty ostatní děti. Plus there are side effects to some of those drugs that are detrimental to them. A také ty léky mají často vedlejší účinky, které jsou špatné. A study was done about 10 years ago. Asi před 10 lety proběhla jedna studie. And they named the study Crack in the Box. A oni to pojmenovali Crack in the Box. Crack in the Box. Crack, jako... It was talking about crack cocaine. Was it like cocaine? Yeah, cocaine? Well, what it was is they found a connection from children taking Ritalin to then becoming users of crack cocaine. Aha. Šlo o to, že oni našli spojení nebo souvislost mezi dětmi, které užívali tady ten konkrétní lék na ADHD a tím, že potom později používali nebo brali drogy. And I don't know if there's been further studies because I don't do child development teaching anymore, so I don't follow up on that. Nevím, jestli potom ještě ta studie nějak dál pokračovala, protože už se nezabývám tím vývojem dětí, ale there are studies, and they are true, I know, antidepressants causing suicide. Ale existují studie, které potvrzují to, že antidepresiva mohou vést k sebevraždě. And antidepressants causing other things, of violent acts on people. Nebo že vedou k tomu, že lidé se pak chovají násilně. And if you want, you can find them probably on the internet. I mean, everything's there now. A kdybyste chtěli, tak určitě takové studie můžete si najít na internetu, tam najdete dneska všecko. You remember I said before, remember how I had that pain and the aches? I don't know if you were here, but I had this aches and pains, and I was taking a medicine for my cholesterol. Nevím, jestli si vzpomínáte na to, jak jsem mluvil o tom, že jsem trpěl těmi bolestmi a já jsem v tu dobu užíval léky na cholesterol. That's what the side effect of it was, and it made me, then the doctor wanted to give me more drugs to take care of those side effects. A vedlejším účinkem těch léků byla ta bolest a ta únava a doktor mi chtěl přepsat další léky, aby mě zbavil těch bolestí. And so I stopped taking the cholesterol medicine, I stopped eating bacon. A ve chvíli, kdy jsem přestal brát léky na cholesterol a přestal jsem jíst slaninu, and my cholesterol went down and I don't have the aches and pains. Tak můj cholesterol, hladina cholesterolu klesla a nebral jsem ty léky a neměl jsem ani ty vedlejší účinky. But anyway, that's drugs. So I do take, medications that my doctor prescribes. Takže já rozhodně užívám léky, které mi předepisuje doktor. There's no medication for my behavior. Na moje chování neexistují žádné léky. Although I think being a Christian, we could be diagnosed as something. I don't know what. Ale myslím, že jako křesťané bychom určitě taky mohli mít nějakou diagnózu, jenom nevím, jak by zněla. Yes. Když má 10 let. I have a friend whose child has been diagnosed with ADHD, and they say that when they are 10 years old, it's very hard to change their habits because they have, learned the habits. They have been learning them for such a long time. Takže otázka zní, že oni říkají, že dítě, které je diagnostikováno jako ADHD a má 10 let, tak je velmi těžké změnit ty jeho návyky, protože už prostě je na to příliš starý, aby změnil svoje chování. I know before I was joking about being Her son is 10 years old. Yeah, I know I was joking before about being a person that could be the poster child for ADD, and I was certainly a person that would have had ADD been diagnosed when I was born. Já jsem už předtím mluvil o tom, že kdyby existovala diagnóza ADHD, když já jsem vyrůstal, tak určitě bych mě takhle diagnostikovali podle toho, jak jsem se choval. And I developed incredibly bad habits. A já jsem si vypěstoval některé šílené návyky. And I did it for 31 years.
A žil jsem v nich po 31 let. 31 let. And when I got saved, I became a new creation. Ale když jsem byl spasen, tak jsem se stal novým stvořením. And at 31, when I became the new creation, the old man was put off. Those habits, the ways of thinking are put off. A v tu chvíli jsem odložil toho starého člověka a ty staré návyky jsem se jich zbavil. Is it difficult? Yeah, sometimes I'm distracted and I'd rather be playing golf than studying. Je to těžké. Taky se mi někdy stává, že mě něco rozptyluje. Často bych raději hrál golf, než abych studoval. I even have one pastor tell me that he has ADD and it's very difficult for him to study. A znám jednoho kazatele, který říká, že má ADHD a pro něho je velmi těžké studovat. And my answer to him was he has to learn to keep his maximum gluteus to the chair. A já jsem mu říkal, že prostě musí udělat všechno pro to, aby se mu podařilo zůstat sedět na židli. It's hard, but it's not impossible. Je to těžké, ale není to nemožné. So, yeah, those habits that we form, 31 years of habits, when the Lord changes you, he changes you all the way. Ty zvyky, kterým se učíme, a když třeba se učíme 31 let, tak je to těžké, ale když Pán nás změní, tak nás může změnit a může je odstranit. The gospel has incredible hope. V evangeliu je obrovská naděje. I think that's what we need to put where the power is right there in the gospel. To je to, co musíme zdůraznit, že ta moc leží v evangeliu. So would you say that the way to heal the child would be to bring him the gospel? Yeah, you keep bringing the child the gospel, you keep teaching him good habits. Takže otázka zní, jestli vlastně teda ta cesta by byla taková, že bychom s tím dítětem sdíleli evangelium. A odpověď je ano, sdílíme s ním evangelium, učíme ho v těch dobrých věcech. You teach him a responsibility. Učíte ho zodpovědnosti. And you teach him good responses to life, the problems of life. A učíte ho, aby reagoval na problémy života tím správným způsobem. And I think that's what. Well, I had 2 children. Why don't we go back to that? The testimony of my 2 children. Tak já mám 2 děti, tak se k nim můžeme vrátit. My oldest at the age of 5 said that they were a Christian. Ta starší, když jí bylo 5 let, tak řekla, že je křesťan. And I've never seen a change. She's always been faithful to the gospel, reading the word, study, loving the Lord. A já jsem neviděl nějakou změnu. Ona vždycky byla věrná, vždycky si četla Boží slovo. Matter of fact, she was so strong in her faith that she witnessed to her sister when she was in the bathroom and said, "You can't leave until you confess Jesus as your savior." Ona v tom byla natolik věrná, že dokonce říkala své sestře, že neodejdeš z té koupelny, dokud nevyznáš Pána Ježíše jako svého pána. She's the only bathroom evangelist that I know of. Je jediným člověkem, který evangelizoval v koupelně, kterého znám. My youngest said that they're a Christian, but growing up I never did see that love for Christ. I never did see a love for his word. I never did see hungering and thirsting after righteousness. Ta mladší také říkala, že je křesťan, ale nikdy jsem u ní neviděl tu touhu po Bohu, tu touhu po spravedlnosti. Never a bad child, but ne, že by byla nějaké špatné dítě. People in the church would say, "Why aren't you getting baptized?" A lidé ve sboru se jí ptali, proč se nenecháš pokřtít. She'd come to Dad, "Dad, why can't I be baptized?" A ona za mnou přišla a říkala, proč nemůžu být pokřtěna. I'd ask her, "Do you think you're a Christian?" A já jsem se jí zeptal, myslíš si, že jsi věřící? And she'd say, "Of course." A ona řekla, jasné. I don't really know you are. A já jsem jí řekl, ale já si tím nejsem úplně jist. And this is the way it went on until she was 16 years old. A takhle to pokračovalo, až dokud jí nebylo 16 let. When she was 16, she confessed the Lord Jesus Christ as her Savior. Když jí bylo 16, tak vyznala Pána Ježíše jako svého spasitele. I didn't know it, but for 2 weeks, all of a sudden I had a different daughter. She is opening up the scriptures. Já jsem o tom nevěděl, ale najednou 2 týdny jsem viděl, že
Mám jinou dceru, ona si četla Bibli. She's obeying mom and dad in every little thing. Ona nás poslouchala v každé maličkosti. There's no more back talk. Už nám neodmlouvala. And I could noticeably see something different. A naprosto jasně jsem viděl, že něco se změnilo. And that's when I asked her, what happened? A tak jsem se jí zeptal, co se stalo. And she said, well, I gave my life to Christ A ona 2 řekla, weeks ago. já jsem před 2 týdny odevzdala svůj život Pánu Ježíši. And she said, I didn't want to tell you because I wanted to show you. A ona mi řekla, já jsem ti o tom nechtěla říkat, já jsem ti to chtěla ukázat. But what happens is in Christ there is truly a difference. And it doesn't matter whether you've had ADD, ADHD, ODD. I don't care what you've had. You can have all of DSM-4, 978 ailments. V Kristu dochází ke změně. Můžeš mít jakoukoliv diagnózu, ADHD, hyperaktivitu, jakoukoliv diagnózu, ale v Kristu je změna. Christ is stronger than all of that. Kristus je silnější než všechny tyhle diagnózy. And he changes people's lives. A on proměňuje lidské životy. So, 10, 11, 12, 16, 21, 31, I don't care. I just had recently a 90-year-old aunt, and this is the 99-year-old. She's probably in the last 5 years, the last 4 years, given her life to Christ. Já jsem dokonce zažil 90letou paní, která odevzdala, nebo tetu, která odevzdala svůj život Ježíši. And I can still see a change in some of her thinking. It's some of her doings are still the same, but her thinking is changing. A ona odevzdala svůj život Pánu Ježíši před 5 lety a vidím pořád ještě změnu v jejím přemýšlení, že se mění. So I think there's always hope in the gospel, and we need to remember that. A myslím si, že máme vždycky naději v evangeliu. To si musíme pamatovat.